U videa ohledně Tesly se strhla obří diskuze a my si teď ke konci videa projdeme komentáře a vysvětlíme si, co je realita, co je prostě fake. Jerry Petník nám napsal, elektromobilka bude potřebovat baterku co 2 roky. To absolutně není pravda. Vysvětlím na konci videa proč. Arnošt, problém je, že spalovací motor má emoce, kdežto jízda v elektro spíš připomíná plachtění. Na co je mě výkon z elektra, když nekvíčí při vytáčení jako V8? Tady bych třeba vysvětlil to, že většina lidí si kupuje auto na to, aby dojeli z domu na nákup, z domu do práce, z práce domů, za rodinou nebo na výlet o víkendu. Není většina lidí, co si kupuje auto, protože si vytáčí V8. Je tohle potřeba na to myslet, jo? Že máme pár procent lidí, co miluje auta a koupí si prostě Dodge, koupí si nějaké Ferrari, koupí si nějakého Jaguara. A pak máme podle mě takových 90% lidí, co prostě potřebuje vzít rodinu o víkendu na výlet. Na tohle je potřeba myslet, jo? V tomhle porovnání je ten komentář úplně zbytečný, protože většina aut potřebuje se někam dostat. Většina lidí se potřebuje někam dostat. Masino nám píše, jo, úplně se klepu, abych utratil nehorázné peníze za to, abych pak mohl tankovat hodinu. To je taky nepravda. Elektroauto se netankuje hodinu. Máme mnoho možností, jak se dá auto tankovat. Když si vezmeme pár statistik. Průměrná vzdálenost Evropanů, denní vzdálenost, je kolem 33 km. Většina lidí, včetně mě, jezdí průměrně denně prostě do práce a z práce, maximálně na nákup a o víkendu na výlet. V průměru to prostě dělá 33 km denně. Nevím, kde jsou ti lidi, co jezdí 2000 km každý den. Fakt nevím, kde ti lidi jsou, ale já je neznám. V komentářích se jich objevilo hromada. Jako věřím, že všichni, co jste komentovali, jezdíte 1000 km aspoň každý den. Nejlevnější Tesla, když se o tom budeme bavit, přehledem zvládne 400 km. Dojezd. To znamená, běžný člověk, který má průměr 32 km, 33 km denně, na to bez problému 10 dní bude jezdit. Mimo to, pojďme si vzít takový reálný příklad. Jo? Já celý týden budu jezdit do práce a zpět, tak jak to prostě dělám, tak jak to dělá celá naše firma, všichni, co tam jsme, budu jezdit do práce a zpět. To mi udělá, dejme tomu pár set kilometrů. Já o víkendu pojedu nakupovat. Zajdu si do Lidlu, hodím to tam na nabíječku, vždycky, že jdu do Lidlu teďkom svým těžkým autem na benzín, tak ty nabíječky jsou prázdné, to znamená, já přijedu do toho Lidlu, zaparkuju, píchnu si to na nabíječku a jdu si nakoupit. Já za ten jeden nákup o tom víkendu mám prostě připravené auto na další celý týden pracovní. Já s tím prostě nevidím problém. Ale napiš mi do komentářů, v čem ty teda ten problém vidíš, jako, jo? Vaše auto na benzín nebo na diesel, vy netankujete jako každý den přece, ne? Tankujete jednou týdně. A neříkej mi, že ten týden těch 1000 km prostě najdeš. Běžný člověk, ne ty jeden zrovna, co jezdíš každý den do Prahy. Mimochodem, kdyby si našel ubytování v Praze, vidíte to levněji, než když tam furt jezdíš, jako jo. Nebo si zajdu o víkendu do kina, tak to prostě zaparkuju venku, píchnu to na nabíječce. 2 hodiny jsem prostě v kině. Naprosto bez problémů se mi to dobije a přicházím plné auto. Nemluví o tom, že když si vezmu, že Tesla umí za 15 minut dobít 321 km, průměrně, záleží na podmínkách. To znamená, za 15-minutovou zastávku, když jedu někam daleko do Itálie, tak během té 6-7 hodinové cesty, já ano, opravdu, minimálně 2x, 3x, zastavím na 15 minut, protože se chci protáhnout, protože se chci podívat, chci si udělat nějaké fotky nějakého výhledu, nebo zastavuju na pumpě, aby si mamka, když s ní jedu, dala kafe, aby si zakouřila, aby prostě jsme se třeba najedli, aby jsme si dali oběd. To znamená úplně bez problémů, já prostě za těch 20-30 minut jsem schopný navít většinu zbytku cesty, kterou jedu. Jako buď se honíte za nevím čím, že 1000 km jedete na jeden zátah a odmítáte zastavit, jako svět není o tom prostě letět a běžet, jo? To elektroauto je naprosto bezproblémová věc pohledu toho nabíjení. Další věcí jsou třeba náklady, ale to si probereme v dalším videu.